Teraz przed nami skok Michał Doleželovej Sokola Kozlovice. 87 metrů, takže pokud svůj výkon zopakuje, nebo to bude i o trošku méně. 75 metrů pro Pavla. ...74 metry pro Radima Berku a připraven startovní dopadl také. Staszek Biela, Stane Bystré. Dost daleko. 8 meters for Stanislav Biela. Stanislav Biela, Polsk. Jindřich Berkengen, ano, nám letí a Martin Cykl je v nájezdové stopě. Tak uvidíme, zda to bude stačit. 53 po prvním kole, 7. Jeho oddíl je Dukla Liberec. Je to současný český reprezentant. 7. po prvním soutěžním kole. Takže Borek zatím vedoucí závodník pole, ale Jakub Janda, startovní číslo 51. Jakub Janda je tady. Na 5. pozici po prvním kole byl Bartoměj Klusek. Polský závodník z LKS Klimčok Bystra. Takže máme tady posledních 5 nejlepších závodníků z prvního kola. Tuto pětici otvírá Bartoměj Klusek z polské Bystré a Austroňanka Polsko a už je ve vzduchu, takže uvidíme, co polský závodník po prvním kole. 102 metry. Čekáme Lukáše Hlavu v jeho druhém soutěžním skoku. Bylo to daleko, ale včerejší výkon nezopakoval. 1,5 meters for Lukáš Hlava, ale nahoře ještě Roman Koudelka. A Roman Koudelka musí skočit, musí také skočit na tu hranici 95-96 metrů minimálně, aby mohl pomýšlet na metu nejvyšší. Roman Koudelka, startovní číslo 55, český reprezentant. Tak to bude velice těsné, vyrovnané S106 ve Frenštátě. Samozřejmě vás prosíme, abyste nikam daleko neodcházeli, protože bude náš program pokračovat a zůstanete určitě s námi i na vyhlášení.